Další duel. Teďka jsou to Demonite. Kolo 3. Demonite, Persian, Pershouder, Splendid Screen a botičky. Je jedno na jaký. Spust duel. Špatný taunt? Já ho nemám. Tak jo. Takže... Zabij mě, prosím tě. Nice. Takhle bychom mohli začínat každý duel, vždycky mě zabiješ. A gratuluju, našel si krabici. Ano, jsem nesmírně šťastný, jí dám na tržiště za cen. Počkej, ještě něco zapínej. Máme tu potřelce. Ale ne. Je tu? Není. Připojil se, tak to rychle fouknem. Well. Při nejhorším je to Čech, tak mu napíšem, ať nás rychle. Tak jo, začínám úvodním šťouchem, který jsem dostal dost nepřímý. No, šťouch! Tohle není biliár! A ne. Ti dám šťouch. Pak to prosím tě zaber a tak v cool. Víš co? Dobré. Ještě nechám a tak pak ty 3 minuty necháme. Okej. Pojď. Hej! Do týmu Blue. Tak jo, pojď. V rámci tohohle jsme mohli zkusit jít na degrůvku. I když asi bych jsme nenašli prázdný server. No, prázdný server ne. The Groot Keepu, dobrých je málo. Mě srazil štítem. Napiš publiku, ať se nám do toho neplete. Tohle je jenom mezi námi. No, on bude trollovat. Bude trollovat. Napíše mu, by the way, seš ve videu. BTV. Ne, BTE. Tak. Jo, už. Pojď. Dobrý, špatný pohled. Ono mě střílí! Fuck you! Ne! A když tenhle ten magor... Hrajeme tu živě, dámy a pánové, tohle není soukromý server, může se stát cokoliv. Bohužel. Může třeba nahej člověk proběhnout pozadí. Co? To tam schválně hodím teďka. Nech ho bejt, ty praso. Jsem tě cestou vzal taky. Vypnul jsem vás všechny. Ano. Ale nevadí. Vyhrál jsem. Je to 1-1 plus remíza.